Ahoj, jsem Film Gwen, nazývám se Hiro ve hře a pocházím do Sokolova z Karlovarského kraje. Hiro, Hiro, full man mode, používá svůj cleanse, zabíjí prvního z hráčů, dal do kill nebo Hira, Doxy by mohl být další target, padá tam ještě štít od Doxy, triple kill, bere pro sebe Hiro. Přezdívku jsem ukradl od mýho bratra, který používá jméno Hint a ještě měl v záloze Hiro, tak jsem mu ji ukradl a teďka ji vážně využívám už asi 10 let. Když mi bylo 12, tak jsem hrával No Style a Metin 2 a pak zase jsem se k lolku dostal díky svému bratrovi, který mě naučil lolko a základy toho. Takže zase díky bratrovi jsem se dostal k lolku a hraju lolko už asi 9-10 let už. Moje role v týmu je AD Carry neboli Marksman. Na začátku farmím a na konci musím dávat co největší poškození. Protože jinak se nám fakt ten nasus utrne. Oh. Řetězu, Hero, bez flashe. A nachází alespoň trochu upokojení v tom, že dostal redemption, ale... Tak to naštve. Tohle je tragédie. Moje oblíbená postava volku je Jhin. Líbí se mi, že od ostatních Marksmenů je úplně jinak založený, že má koncept, že má 4 náboje a že neatakuje pořád a líbí se mi na tom a prostě umilu. Největší mastery mám Jhinovi a myslím si, že mám 500 000 na něm. No a Vysek je nakonec první shutdown, sebere Hiro a Hiro teď flashuje dopředu. Hiro krásně vydožoval Shockwave, teď je to Vondro. Co mu tady pomůže? Hiro sebere další kill. Ne, jeden bere Vondro, druhý bere Rufus. Fandím týmu Top Esports a hráči Jackie Love, který už byl jednoukrát světovým šampionem. Tak zážitek, který si dobře pamatuju, je, když jsem byl v playoff v Balkánské lize za červenou hvězdu. Měli jsme playoff proti Asus Rogue Elite, což byl fakt jako nejlepší tým v té době. A vyhrál jsme playoff 3-2. To byl zatím můj lepší zážitek za moji kariéru. Děkuji všem za podporu a děkuji všem, co podporujete osobu. Můžete mě sledovat na sociálních sítích a nejvíce na Twitteru. Tam se jmenuji Hero.eu, tak mi tam dejte follow. Doufám, že vás nesklameme. Uděláme všechno pro to, aby jsme vyhráli.